Tak pánu lidi, tady vás Michael a já vás vítám u dalšího videa ze hry 7 Days to Die s Lukášem a Darnem. No čau, to. Čau. A je tady se mnou krát Darn, protože Lukáš zase se někde fláká a se proskumává na vlastní pěst, takže na ně kašlem. Je to solista. A my je jdeme. To solista. Jo, on je tady. Aha, tak nic, ráč. Sorry, baby. Kde? Na pravé straně, jenomže u něj těžko říct, kde všude byl, takže pro nás to bude nový. No počkej, ale poběžím domů se vysypat a pak přijedu za vámi. Tak to nás potom dožeň. A Darne... Přijdeš. Přijdeš, ne? Snad. Darne, za mnou. Počkej, vydrž. Jo, už tě vidím. Jdeme na dole. Počkej, já se mu snajperku do ruky, když už jí mám. Co zás? Snajperku potřebuji. Ne, furt něco prostě musí tě... Sakra, máš štěstí, tam byl ten shooter. Nemachruj. Jsem trefil ten shooter místo tebe. Abys mě netrefil, ani kdybych stál, ty. No, prosím tě, tebe bych trefil, i kdyby jsi byl z boku. Sám fasu. Čelně z boku. Ty krásu, ten vrtulník tam, dobře? No, to je naše pračka. Dobře, tam startuje. Já chvilku nekomentuju. Ne, nech to, teď je to dobrý. To je jenom trošku. Já jich potřeba pírka, no, a místo něčeho vyhodit. Tuto vyhodím. Mám další pušku, hele. Myslím, že to není šnipe. Počkej, to si neodpustím. Ne, jak to, že to, je, to už je vysklen. To není. Jo. To se mi tak strašně líbí. Haló, jsi šipačku? Ne. Šipačku? Kecáš. Teď ne. Dobrý, já jsem řekl, mladě, zavře dveře, víš. No ty, to od dokonce máte dveře tam, jo. To jste dobrý, ty jo. Vy se nezdáte. No, vidíš. Nemáme korálky. Nemáte... Šutéř. To je celkem to bylo. Mně se zdá, že ta hra běží nějak hrozně hezky čistě. A mně se naopak se tady tohle laguje teda. Hej, zombíku! Dolaj zlo, já jsem tě zabít sama. Hele, tady nějaký ten? Tady je ten úřad. Co do mě praštilo, tyjo? Hele, nekle. Tam nic není. A jsou maximálně, knížky. No ne, tak nahoře je to. Hele. Nahoře je bedna s těma, se zbraněma. Tam je maximálně kufřík. Tam dobře, no. Se zbraněma. Je tam kufřík, který je prázdný. Tam nikdy nic není. Ty mám zlomenou nohu. Michael. Pojď, prosím tě. Ten blbec trávě mě trefil, mám zlomenou nohu. Mám takový pocit, tady jsou zombíci, hele. Jo? Ale je to takový pocit, jako je bodnutí nože. Já už jsem se o ten jeden pocit ostral tečko. Hej, kde jsou ty schody nahoru? Musíš doleva, dozadu. To už je tady tam nahle, a nebo vřená, tak vydrž, 15 sekund. 17, 18, 19, musíš 20. Dolů. Jak dolů? 14, 13, 12. Je tak. No tak to už je jedno. To je detail, hele. Super, no. Jako kvůli tady tomu tady čekám, jo. Tak to. Co jsi tam měl? SMG rifle, ještě žlutej. No řeď tak, byl si hamou, kdybys tam pustil mě. No tak najdeš stejný kůlový. No to už je úplně jedno, ne? Ne, než to ty. No už je mrtvý, nech ho bejt. Hej lidi, co si sračkuješ? Vždyť to já chci, tam to nejde. Tak počkej. Já zkusím krupáč. Hej, on je nesmrtelný i po smrti, tyjo. Už. Ale už? Co no to ale, je? Ano, to je to taková ta divná rozesračkovaná věc po nich, ale to páde v tom. To je hustý. To je tejpek, ty vole. Tam vydržel toho dost, viď? To víš, jsou odolný. A je kvalita to, víš, tohleto. Tak já vyrazíme, jdem za tebou teda. Jo, tam není. A je tady soudek. To je pumpa, aha, na té pumpě je soudek. Já vidím. No musí zapumpu, víš. Možná, že vevnitř taky něco bude. Jo? Jo, tady, už to vím, hele, pozor, mám sekiru, pozor. Já taky, já jsem amatér nebo co? Jenomže já nemám místo na ně, musím něco vyhodit. Hele, máš náboj do devítky? Hele, vydrž prosím tě chviličku. To my máme teď takový komunikační problémy, zvoní nám tady všechny telefony, víš doma. Tady leží u mě náboj do devítky, tak si pojď vzít. Jo. Aspoň doufám, že tady leží teda. Jo. Mě.
Tak já beru ty sudy, ty mám na ně místo. Jo, já už jsem sebral. Já už jsem všechny sebral, Michael. To je nevadí, Remon. Drž, tlámu, sakra, ženská. Já jí to taky říkám, že hrajem. Ale vás tam křičí, tyjo. Ale asi, jseš tam v té pumpě nebo nejseš? Jseš. Tak nevadí. Počkej, vydrž prosím tě chvíličku, Michael, je? Co? Ty, Michael, nevstříle jde v tom. Už běžím. Jsem tady, mám upálil jsem... řeč. A jo, jsi byl daleko, prosím tě, neboj se. Bojím se. Hele, to jsou ty samý bloky. Nebo se mi to ke mně nevzalo, nevím. Tak a jdeme tam po té cestě. Jo, veď mě dál, veď mě dál. Cesto má. Jo, veď mě dál, a vždy ti já. Tam, kde končíš. Tam, kde končíš, chtěl bych dojít. Na kožní, veď mě dál. Veď mě dál. Cesto má. Tak počkej, zkusím zaběhu. Jo, dobře já, dobře já. Ale zajíc, ale zajíc, ale. Tyk. Tak nic. To stejně nepochopíš, jak to střílí přesně, veď, i když běžíš. No, a pak stojíš na místě 2 metry od něj a netrefíš, jo? Jo, přesně tak. Hele, hele. To si nemůže nechat ujít. Jsem vyskočil nějak mi rupli trenky, jo. To je geniální zvuk, to se jim povedlo. Hej, chudák. Tak počkej, jo. Já ho stáhnu, já mu kůže sebou, tak si vem. On zakop. Jak ty leží roztažený packy, jo. Tak, další kůžičky, tohle to vyhoď. Tak jen trápit chudáky zvířátka. On za to nemohl. Vždyť se netrápil. Zakop. To ani nevěděl, že ho zabil. Hele, já vidím Google Airdrop. A vážně. Jako vážně no Google. Vidíš ho tamhle taky, na té skále? Ne. Nevidím nic teda. Ty ho nevidíš tamhle? Ne, ne. Ale popav, tyhle. Jak tak chceš vylézt? Bože, to co je? Jak to spadl ten zombík? To mi neříkej, jo, to je v okno! Co tady dělá v okno? Takhle ve vzduchu. Ty to nevidíš? Ne, to se musím kouknout teda. Jak se to skrýnuje? Já nevidím nic. Jak 12 dej. Já tu nic nevidím. Jo, mám snímek, já ti pak ukážu, tady je prostě okno, ne ve vzduchu, jenom rám a sklo, ve vzduchu, tady visí okno. Já tu nevidím bez nic. Jej. Počkej, jestli uslyšíš zvuk, jestli uslyšíš ten zvuk. Jo, ono to nejde ani rozbít. No, to bude nějaký bug. On bude bug udárnu. To bude nějaký brouk, a to je bug, a to je úplně jedno. To je kvůli tomu, že nemám to, že nemám Optifine. Ten nový update, ne, že nemám ten nový update na to, na Eurotrack. Kdybych měl ten update, tak... Přesně kvůli tomu to je. Jo. Čekaj, já si vyrobím ty šípy. Bowbolt. Tady to maximum a uděj šípy. Tak, 44 kojsků. Hej, to je strašný s tou zlomenou nohou. Čekaj, já si jaký zlomím. Ne, ty radši ne. To by to vydrží na věky, jo. A? Super. Jo, on to nestřílí, proč to nestřílí? Šutříček. Další. Jako mě se rozbila snajperka, já jsem jednou vystřelila, rozbila se mi. No ale tahle ten pán je nějaký, ten je nějaký, tak nic dobře. Ten byl nějaký, jsem říkal. Nemocnej. Ano, jsme ho vylečili. Já si mu taky pušku. Jako já jsem vystřelil ze snajperky tak 5x, 6x, nebo 10x, i kdyby. No. Ona se rozbila. Tak máš platnou kvalitu, no. Zelená. Hej, zombíku! No, máš štěstí. Ale fakt se mi zdá, že to běží úplně krásně plynule po tom updateu. Možný je všechno. Tady u té hry nikdy nevíš. No právě, no. A furt mě to baví. Zase, vej. Co? Akorát to nebylo tak přesný. Ta střelba na tebe. No. Hej, nech máte, já nemůžu rychlejš. Ježišmarja. Lemralína, za tebou se tam a plazí, mapu, ty jo. Ach jo. Zajímavý, zase mi se lhal zbraň, když jsem na to mířil. Jo. Hala.
Povídej. Dar ne. Počkej. Ta by šla úplně přesně. Hele, baráky. Já nic nevidím. Já nic nevidím. Jsi zeměl, si děláš srandu, vej? To je naše zručenec. Naše vesnička. Michael, když máš tu zlomenou nohu, skoč do té vody. Počkej, hele, já zkus. Kde jsi? No ve vodě. Jsi tam fakt skočil? No. Udáš? Jo, dobrý, ale žiju. No, škoda. Ty jsi ale, vej. Jo, jsem strašná. Jo, hele, už pak vidím barák. No hele, hledáme jenom auta a nebudeme procházet ty baráky, v těch jistě no, mě tady už Lukáš byl, takže je to úplně jedno. Jak to víš, že tady byl? No protože byl všude, jo. To je gauner. Hele, hele, větrník. O, tady má dokonce i komín. Tady byl. On tady fakt byl. Mě to říkám, ten prolez úplně všechno, už prosím tě, už nemá smysl někam chodit ani. Já tam jsem jenom probíhal. No to je úplně jedno, ty vole. Mě proběhneš 3/4 severu, ty jo. Trefu aspoň, zaboho. Nebo jí. Ještě jsem tu já, ty, aby si tady trápil i ty mrtvý zombíky. Řekneš zrovna ty, jo? Tady potřebuje, ty vole, tašku šípu na jednoho zombíka. No a? Závidíš, víš? No. Střílet na první ránu mi každý blbec, víš? Bylo lepší, kdyby se utáhl prachy a nabídl mu kilo za to, že chcípne. Já jsem to zkoušel, oni se nechtí nechat uplatit. Pamatuješ si ty moje kámoše v posledním díle z té první série? To byla veď banda. Se nechali uplatit. Tohle, kam teď teda? No jdeme furt dál. Tam to vede za město, tak jdeme furt dál. Třeba něco najdeme, co, kde Lukáš nebyl. Jo. Hele, neotevřený auto. Michael, mám pro tebe radostnou zprávu. Velmi radostnou. Našel jsi motorku. Ne, běžel jsem a najednou jsem začal padat. Dobře ty. Bota byl uřízlej kopec. Joj. Ale Michael, ty auta nejsou objevený. Akorát do nich. Takže mám zlomenou nožičku jako tady Michael. Dobře ti tak. Nestih jsem to. Ano, nic. Začíná to být nějak živo, nezdá se ti? To jo, no. Populární, to je jasný. Dva youtuberi na serveru, je, tak to je jasný. Ano, Lukáš a ty. Aha, no souhlasí. Podpora přátelé, to se vyplatí. Držíme partu. Hele, tak mě veď. Veď mě nás, zatím tady další vágen. A máme tam, ano, Stone X modrá, to vyhodím. Volej taky vyhodím a filtr taky vyhodím. Ty budu další. Vidíš, Michael? Vedi Dárna a Dárna tě ponese. Fuj, to radši budu po vlastních, ty jo. No, to tady radši chcípnu. Kdo by se s ním ptal, Lukáš, ty to viděl. No. To jsi osobně, Michael, ale. Jsem jako proutek. No, tak je vidět, že se má, ne? Kolik proutků? No to neříkal, to už tak, no. Proutek má různou šířku, viď? Dloužku. Jo. A víš, jak je to, Michael, čím víc proutků k sobě zlomíš, tím hůř je zlomíš. To já se nechám zlomit raz, dva. Auto, vidím auto. Vagen, neodkrytý vagen. A tyko tam uvidím řidítka. Náboje, ty jo. Ano, tady jsou druhý. Tady dvě prkna, garden hole a baterka. Prdíme na baterka? To. Baterka? Baterka, no. Jo, baterka. Auto, baterie. Já jsem rozuměl terka. Já taky rozuměl. Ne, terka to s náma není. Tady je to pana zombíka netrefím. A tady je další auto schovaný. To tady musím jak sprakuješ to tady tady s tím sloupem. Přemýšlí. Co to piješ, kámo? Jo, ale on nenaměl si. No, my tě hází. Já myslím, že jde po tom sloupu. Ano, zelený krumpáš, tak to je lepší, než jsem měl. Počkejte, pánové, holky. No, ty, nech to auto, nestrkej mi do něj, nech ten vejfuk. Já ti pomůžu pro to, kdy se jí nezbavil. Nek ahoj, točíme, ať si kdo jsi. Čus. Čus, fundel. Nebudeš mu dneska říkat fire jako minule? Ne. Dneska přišel normálně, kdy ho reálně dokáže rozeznat. Ale Michael, tak veď nás. Ukáž, kudy. Ještě, teď je to samý wagen tady, prosím tě, co blázníš.
No, tady jich je 5 pohromadě, tyjo. Pojď, odkryvej, hele. Co to maláš? Dva chladiče jsou tady, tady další dvě auta. Či tady to pana zombíka zruším hned. Jo, a já mezi tím vyberu auto. Já jsem unavenej, teď ne. No, tady ještě jedno, tady ještě jedno, víš, tak já. To už bylo nevřený. Ne. Hele, dva motory, to se hodí, vej. Hele, motorovka je tu, ty vole. Fakt? Jo? Ne. Půjč mi, já jdu vraždě. Dík. Seber ji, ať můžu vyhodit zbytek. Jo, už jí mám. Kdyby se stejně nevešla do inventáře. Motorová pila. Jdu na ně. Chudák, jak to položil. Před to ulehl na záda, tyjo, pokorně. Ne, tě se nechá rozřezat, ale. Počkej, já se k tý paní dostanu, koukej, jo. Ne, že bych to obcházel po schodech. Já si myslím, že Minecraft je opravdu nebezpečná hra, že by měli zakázat ve všech zemích světa. A tohle to bych lidi dal dostupný od 5 už teď. Tohle to vůbec není násilný. No, přesně tak, no. Ta je prostě je pár blbců, který machrujou, myslí si, že spolkli tyho chytr světa, tak budu rozkazovat druhým. Jasný, jo. Ale hry typu Doom a tyhle ty všechny, kde se vraždí, tyjo, jako na běžícím pásu, včetně, tyjo, včetně toho. Farming simulátoru, že jo, tam se taky vraždí furt. Cože? No ty se tam posekáš vždycky celý pole, jako vy si, co tam roste takovou dobu v klidu. Pak přijde nějaký týpek v traktoru a udělá a je to všechno pryč, ty chudáci. Jo, dneska jsme vlastně fundela viděli na poli, když jsme jeli ty vášely. Jo. Jsi tak vzpomněl. Akorát mu stál na místě, no. Ale další auto neodkrytý. Ano, 3 repair kity. Hele, slečno, nestrkejte do toho auta žádný ruce. Ne, to nejde vyskočit ani. Počkej, udělaní. Pozdě, tady máš zombíky, se ti ještě pohybujou. Nech toho. Tady máš zombíky, jsem, hele. Já jak jsem si poprvé měl tu motorovku v ruce, jak jsem myslel, že jsem jí spálil, ne? Já jsem si řezal to železo, on v tom to padní. Tam je. A teď jim se aspoň trefím. No. Není tady ještě nějaký auto schovaný? Nevidím. Já zkusím najít, protože ty máš jako jiný starosti, tak na důležitý věci tlabeš. Je tu! Já mám motorovku. Je tu ještě wagon. Šlupý sedan. Tady? Ale já si asi budu se traknout. Ne! Už tu žádný auta nejsou, ale máme tam dva motory. Jo, už je vidím. Dva motory, to u sebe taky táhne teď. Máme tam small engine a já nemám co vyhodit, jo. Tak vyhoď ty motory. Já vyhodím ten krumpáč. Ne, já vyhodím šutry. Ty si můžu nazbírat kdykoliv. Tadyhle ax. Tak jo, tak jdeme. Já bych běžel domů, hele. Fakt? No. Tak pomaličku v klídku, že to postřílíme. Máme u sebe dost věcí, já mám ty dvě řídítka. Ale už si někdy šel na Elena s motorovkou? Ne, to zkus to. Tak já jdu na to. Co je? Čeče, ti zdrhá, čověče. Počkej. No, co jde bugne, to je jasný. Blbec, ty je blbec, ale se do dveří, ty vole. Pojď se podívat, koukej. Uřízni mu koule, počkej, uřízni mu koule nejdřív. Pojď se podívat, kam stačí tu motorovku. Blbec, ty vole. Je to normální, tohle. Ale koukej, jak se kejme, ježišmarja, ale. Fik, vykastruj ho, fikni mu koule. No, to je ono. Počkej. Šup, vykatastruj ho, tak to je jako to jsem bylo živo. Já narkózu. Jo. Teď ho teda vtáhneš kůže. Aha. To nejde. Tak já ho radši stahnu, jo? Než ty to, než ho rozřeže na kousky. Na cimpr campr. To je nešlo. Mají to rozbitý. Tak, další 6 kůží. Viděl jsi, jak jsem na něj pěkně skákal? Jo, viděl jsi, jak jsem postupoval level. Já bych chtěl vidět tejpka, co má ty batohu sekiru, krumpáč, sniperku, plno jiných věcí, dva motory, v ruce motorovku a skáče si takhle, jak tohle zajíc, tyjo. Ty radši neskákej, nebo si se zlomíš nohu, znáš se. Ale ty, to je hustý. No to skáče, nebo se mi to zdá, čím dál tím vejš? Ne. No, tak to byl úspěšný lov tady teda. Ale už jsme začít to schánět materiál, začít stavět. To jo. Tak dobře, máš šanci, kde žít. Ne! Jo. To je moje, počkej, mám... Dobře. Mám, počkej, já budu plíž, počkej.
Hele, hele. Misionář, pojď. Ale má rozdrblý kolínko, bacha na to, má ten díru v punčiště. Já radši nechci vědět, o čem teď mluvíš. Já jsem si udělal místo v inventáři. Ale ty motory, co už můžu dělat železové, těch máme dost. No, já mám další dva. Tak já v to dělám železo. Small engineering. Tak vyhodím nějaký bordel, tohle tady jaký můžu vyhodit. Já tě zatím budu chránit. Možná teda. Dobrý, jde po mně. No. Jo. Level 17, to víš. Tak počkat, já si vyměním tu tlahu, dám si baštu. Já bych spíš mohl začít jít ty bíry. Teda bíry. Tak mám nabitý gun, tak můžeme jít na to. Tak jdem. Jo, maximum. Health and stamina. Myslím, že mi zvýšila o jedno. Ty stejně umřeš. Hele, tam ten bagen je prozkoumanej. Nebo není. Dobře, dávaj si bacha. Nehekej tam u toho. Tenhle auto určitě není prozkoumaný. No jistě, že není. Tak tady tam to taky nebude. Kecáš, děláš komedii, já to mi moc dobře. Hele, tak to si, mám, ty, hele, máš místo? Mám, no. Je tady pět kanistrů. No. A já bych potřeboval něco vyhodit, já vyhodím ty pírka, nedá se nic dělat. Ale Michael, je mi to líto, ale podívej se, co mám. Počkej, vydrž. Ježiš, jo, tak já to nejdřív seberu z toho zase bude, jo? Co pak zase bude mít v ruce, tyjo. Jeden. Kdyby Dan našel minibike. No, to ne. Skoro. Vezmem si každý jednu a sedem na motorovku a jedem domů. Já mám taky dvoje. Tak nemachruj. Tak jdem. Drháme okay. Domů. Počkej, to je moje. Hej, ty seš rebel, takový vrahoun, tyjo. Tak za tu motorovku je víc bodů, víš? Není, uhni. Nechoď tomu autu. Zavidím. To už je prozkoumaný. To nevadí. Musím mít jistotu. Musí být tutovka. Tutovka? Tak. Jistota je samopal. Aha. Ty taky se mohli dát, jo. Ale já bych se napít aby to. Máš ho? Nemám, ale nemám žízeň jako. Máš blbý, já taky ne, ale jedno pivo už mám to. Ale já se můžu najít, takže... Tak počkat, se najet, no. To si dám bacha a dá si tam ten chleba, protože já potřebuji mi ubila žízeň. Když se napiju toho medu, tak ten mi doplní všechno, tyjo, a jsem řítí. Než mi zase zdrhnu. No já jdu napřed ne, bych mi těžko. Mm-hmm. Ale tu bych asi nechodil, tyjo, tady přes ty kopce. Přes kopečky, nemají brr, odpověď. Ne, ono se to tady generuje teďko normálně, předtím to bylo vždycky jaký úsekný. Ty kráso, tak ty, no a tak teď mi řekni, jako, jak to hra to dělá, jo. Teď jsem spadnul ze 4 metrů a nic. A tam tyjo, ty mi vlezeš na hlavu a zabiješ se pomalu, tyjo. No. Už nemám zlomenou nohu, už je to dobrý, už ti stíhám. No, já mám únavu zase. Ty jsi unavený, no, jsi v noci hodně souložil, viď? Ne, to já nedělám. No, ne. Já se snažím vyhnout tady těm klukovským věcem. Počkej. Nic. Dobrý, ale funguje to. Vystříkla ze mě krev. Vystříkla, ale funguje to. Ne, co to bylo? To nebylo na tebe. Čuně, ze zadu. No, dozadu, no. Dozadu, ano. Hele, tady je kráter. Jo. A zombie teď nevadí. Ne, už mi zase zlomil nohu. Fakt? Jo. Nekecej. Ty vole. No. Je parchan. Ten plíživej, ne? Jo. To je normální, tyjo. To je prostě tragéd, tyjo. To jsou zmetko. Hele, tam jsou taky díry, ale. Na druhé straně. No tam je to samá díra. To proskoumává. My jsme kousek už od domova, ne? Ne, ale tam tudy jsme ještě nešli, hele, tak jdeme. Tak počkej, jdem se podívat na ty díry. Pojď do díry. Jo, ty jsi na druhé straně a šel na tu řeku. No ne, já jsem tam expil, ty díry. No, tady. No! Já to nevím. To jsem si zlomil v pase, tyjo. Ale to, že ne. To jsem si zlomil i ptáka, tyjo. To tam věřím. Kurňa! Aby mě stačili ty. Tyjo, to je dlouhý tunel, ale ještě, hodně dlouhý. Ještě mám tři, tak je to dobrý. Tak tady je to zajímavý jako. Hele, zombie. Kde se tu bebe? To nevím.
A počkej, tady to vykopem, jdem se podívat tady nahoru. Hele, já mám ten, já mám modrý krumpáč, Iron Pickaxe. Jako co, mám zelený. Ale tam je tady, pojď, já nevím, tady je to prošpikovaný těma tunelama. Nepotřebuji, mám zelený, ty jsi... Jo, takhle, tady je jenom takováhle hnusná díra. No. To nic, jdeme zpátky, tam ty naše díry jsou nejlepší. Opatrně, Michael. Ne, půjdu opatrně, že mi to říká zrovna ty. Op. Co je tady? Je, hele, já jsem si zlomil nohu, hop, je, hele, znova. Hodně už tady odsaď životě, nemůže najít cestu. Dem. To je jedno, dem. To jsme přišli, no jo. Ty vole, proč já vždycky musí zavést do ždíry, vůbec se nedokáže vrátit. Ale jdeme zpátky, musíme jít domů, máme důležitý věci. Počkej, tak jdem. Počkej. Au, to bude bolet, au. Jdem tu, dej, pojď za mnou, já tě povedu. Se mnou se vůbec nemusíš ničeho bát. Ano. Jsi si tahnul provázek, víc z toho, ale tě... Jo. Ne, já tě tyko nedoběhnu, že mám zlomenou nohu. No poběžím domů půl hodiny, jo. Nech toho. Ne. Nejsem... Ano, tady jsem někde skočil. A ty... Zmetku. Hej, mě došly šípy, jo, mám 7 už jenom. Poce. To tě nebolí do toho lejtka, když tě mlátím. Ne, protože už mám zmenou nohu, tak už je mi to jedno, víš? Jo. Jsi asi moc upnul tu sádru, ne? No. Jsi ti už krtěl noha, nech to prase. Tak, domov, tam. Tak já skočím do vody, abych si znovu zlomil. Dobrý. Dobrý je to. Chci jej taky uříznout, ne, rovnou. No ale u krku, aby byla jistota. Uřízneme nohu, ale z druhé strany, jo? Tak je u krku. A stejně to bomba hra, vej. Jo. Dá se u ní fakt vyblbnout. To jo, už by to mohli dodělat. Ty krásu, já se potřebuju napít. Ne. Počkej, až budeme mít velkou tu... velký parkoviště pro motorky, jo. A budeme dělat Destruction Derby s motorkama. Uděláme Fichto Cup. Hej, to je vřití, já se potřebuju napít. To je taky tak, jo. Když nepotřebuješ, tak ti to ubývá závratnou rychlostí. A když potřebuješ, aby se byl žíznivý, tak nic. Ale já od té doby, co jsem na servu, mám pořád plný to, co vlastně natáčím, jak mám pořád plný tu žízeň. Takže prostě nepotřebuju pít. Ale jo, za chvilku chcítnu žízní určitě, ne? Jako s tou sniperkou. Byla plná a pak jsem vystřelil, ale to nešlo nabít. No já mám to, já mám 8 riperky tu sebou. Tak já taky nějaký mám, když Michael poběž. Já nemůžu. Hra mi řekla, že prostě ne, tak ne, no. A tady se válí nějaká taška. Tohle jsou baráky, ale. Počkej, já kouknu tašky. Dobrý, bordel. Já už vidím baráky. Bude další vesnička. A už jsme tady byli? Ne. Tak proběhneme jenom auta, jestli tam budou. Ne, je tam zase Lukáš, tak je to ní. To už tam neběhej. Jo, no, ok. Kde jsem zase já? No v té vesnici na kterou my jako zrovna koukáme, kde jsme ještě my nebyli, tak si zase ty. Ty jsi všude, ty. On nám tady chce všechno vylutovat před očima, aby pak nebylo nic na video. Mhm. Dalo by se tak říct, ne? Je to sabotér. Luky. Co? Já furt tady běhám, utíkám, nikdo se sem nepřihlašuje. Nikdo sem nechodí. Jo. Protože jsme taky zapisláci jako ty. Kdybychom měli toho času jako ty. My to bereme jako hru, ne jako povinnost. Jo. No ale měl by si povinně utíkat, Michael. Ne, co dělám, co můžu. Mě to prostě nepije. No, tak já počkám. Běž napřed. Ty zmetek, ty se mi bude posmívat. Tady zatím dám cígo, ty se pěkně proběhneš, já tě doženu. Ty jsi ještě unavený do toho. To je dobrá kombinace. Ne, už jsem starý člověk, jak to víš, to nemůžeš takhle po mně chtít. Hej, nepančej náboje zbytečně. Větrám. Ničíš zbytečně sniperku. Ale tady jsme byli už. Prosím nebo, tě. Nebo my jsme tu nebyli, byl tu Lukáš, jsou tady mrtvoli. Jo, už jsem se konečně napil. Vynikající, tak můžeme zdrhat. Nemůžeme. Tak nic.
Hele, tenhle ten vágen určitě nebyl otevřený. Nedar, ne, ne, ne. Ne k toho. Ne, ne k toho. Ano, je, byl tu. Fantomas. Ale baglík. A ten není otevřený. A jsou tam, ano, nic. Baglík nic. Ale, Michael. Co Joey Nemo nebo Kevlar budou tady tak něco točit? Nevím, ty na to mají málo času. Drž písk, ty tam vzadu, ne, drž kůj furt. Ale já jsem ti nějaký hrozně uravenej. Sorry, pěsátko, sorry. Pochotou no, to. Už jsem vypil pitko, tak běžíme, Michael, honem. Jo, zdrháme. Takže jsem tam měl asi bublí, ne? Hej, opatrně. Hlavně ne do hlavy. Sekerou do hlavy. Ne, tady bude díra? Ne. Tady jenom pouze pěsklina. Doběhneme domů a skončíme video. Jak se tam doběhneme? No já už jsem... Běžíš špatným směrem. Aha. Už je jedno. No tak to by bylo. To je takový detail, jako. To bylo dlouhý video, byl celovečerní film, než bych si všimnul, že jsem tady jinde. Sorry, holka. Já toho Magnuma miluju, tyjo. Ono mi to prošimlo prdelku. Oh. To pak si tak našel. Tak Michael, jak jsme daleko? Díru? Jsme daleko, předaleko jsme ještě. Pořád nevidím náš dům. No to těžko, ten není vidět. No počkej, my už skoro budeme, ne? No to víš, už se blížíme já díře. Já nevím, ale mám ponětí vůbec. Jo, pard, ještě jsme hodně daleko. Hej, někdo mě sleduje, to seš ty, tak je to dobrý. Já ti nesleduju. Jsem slyšel něžné kroky dámy. A on to seš no. Tam. Jo. Pojď, ona... skákej, hop. Ne, ne, hele, kuky, hele. Šup. Tak, ani nic, víš, máš to dobře, vypadá to dobře. Jsi mohl být na olympiádě, skákat na přestič. No, z vozíku možná, ty jo. Jo. Ale tady, nic, tady... jednou proletělo letadlo a zase nebylo vidět. No jasný no, ale tady je taky díra. A tam nejdu, to je moc příkré. Cítni ty hajzle! Ty vole, 6 ran ani jedno. Jak mám další 2 bakery jsem našel. Michael, já jsem našel svůj baráček, pojď honem. Čeho? Baráček, jenom tady oběhnu ty hory. A tě nevidím. Já snad skočím dolů, tyjo. Tady máš něm trafního, ne snad? No mám, no. No tak tady je takový pěkný baráček. Jo, je tam latrína? Nevím, je taková ta dřevostavba. Kadí bouda! Jo, dárne, tak vám jsem ještě asi nebyl. To mě hodně překvapilo teda. No, to nevím. Že to nemám odkrytý nějak. No dveře jsou zamčený. Máš klíč? Já odemknu. Mám. To je dobrý. Hele, striptérka na stole, pojď se podívat, Michael. No, už tam budu. Je, opuštěné stavení, tady vyšel ten rumcaj s cipískem. Podívej se, striptérka. Hodí něco. No jo. Hodí něco aspoň, hop. Počkej, hodím pivo. Počkej, koukej. Když tam hodíš tu bramboru, jak to vypadá, hele, koukej. Jau, podívej. Jak se podíváš ty brambory, ty jsi se nám tady posrala holka z toho, vej? Oh, já to pivo si beru zpátky, to nebudu dávat. Počkej, já ti tam nasvětím, že nám pokoj tu. Tak co, ukončíme jí trápení? Ne, nechytám, ať striptuje dál. Tak jo, nechám zvíčeně. Co tady nahoře? Nohna, nic. Nic, bordel. Jdu po mě zombíci. Který? Nevím, já jsem se jej neptal. Neříkali své IP, neříkali svoji IPinu. Ale tak běžíme, dokud mám v sobě pěnko. Ano, zase běžím blbě. A já zase běžím za tebou, do tyhle. Já se dojím. A možná bych se mohl jít dopít, co? By to tam možná malinko mohlo klesnout? Ne! Mě vůbec. Ty 4 šípy už mám jenom. No, takhle přebije na Magnuma, no. Tam je ještě 116 nábojů, to je dobrý. Pomoc?
Tady je to nějaký hrybolatý. Barák, vidím zase barák. Zase vesnice. Tam jsme byli už, ale. Jo. Já to jenom přes vodu, jo, ven to kanálem. Dobře. Taky to beru přes vodu. To byla paparazzi, jsem se jí musel zbavit. Ale ta tady leží na koně. Čuně! Ne, já nic si nic neboj. Ty jsi strašný prasák, tyjo. Ty jsi normálně, hele, víš co je dané na nejhoršího? Teda víš co má to hrát nekrofilní pedofil? Studenou dvanáctku. Tak. To jsme vlastně všichni nekrofilní pedofil, až tak vezme. Jo. Já nepiju. To je chyba, to je nemoc. Kecá. Abstinence je nemoc. Ne, já už zase nemůžu se napít a potřebuju napít. Pivo. Věď? Potřebuju si vypít pivo. To je absťák, hele, to je absťák. No. To je přesně ono, o tom jsme před chvilkou mluvili. Hele, počkej, hop. To nevylezeš. Ale vylezu. Jo, dobře, i já dokonce. I se zlomenou nohou, amatére. A velkým pupkem. No a už jsem unavená. Já mám sobě podat pivko, tak běž. Hodem, poběž. Hele, teď. To je tragický. Já bych, že nejsem žíznivý, ale já se potřebuju napít. Já bych toho chtěl, Michael. No, nejsem ani jedno. Na tři motorku, tu nenajdeme. Já už se vidím, jak tady budem brandit, jo. To byl masakr. To lítat na mašinách. To hnedka v první zatáčce se hodíme na bok, jo. Víte jo? Vlastně to převrátím, co na to sedneš. Ale my hubenější. Dělej pohoď, přestaň tam hrát herečku, si unavený. Já nemůžu. No, mě vyprchalo pivko, no. No, to, a to si na to pořád líp, jak já mám pořád zlomenou nohu. No, ty máš většinu zlomenou. Náhodou. Už několik poslední dílů jsem ji zlomenou neměl, na rozdíl od jiných. No, já jsem si ji zlomil za celou dobu snad dvakrát. Za celou éru 7 days. Tak poběž. Nech ten tyjo, to spadlo celý, tyjo. Já za to nemůžu. Ne, a kdo pa asi? On se mi patlil, co jste, on mi tam běhal. Lukáš za to může, na toho to svedem. Jasný, já vždycky za všechno. No teď jo, na někoho to se zmusíme, ale jsi nejblíž. Víš, to jsem nikdy neskoušel, když na ten strom dáš žebřík, jestli se nejdá vyrůst, vylézt. Můžeš to zkusit, ale. No teď ne, teď na to kašlu. Sebe si dřevo a neuděj z toho žebříky a můžeš to vyzkoušet. Nech ty stromy, co ti udělali? Nic. Ty nevíš, kde pracuji, viď? Vím. No tak vidíš. Prej to tam jedno dřevo dle druhýho. No to je. Všichni blutí jak dubovej stůl. Ale já už vím, jak to, já sežeru prášky. Já potřebuji doplnit život a ty mi seberou hydrataci. No jasný, já jsem chytrej. Počkej, cože? Ano, slyšel jsi dobře. Ty vole. Díky mi dárne, anebo bože. Tak nic, tak si znovu zvážeme nohu. Už zase? Ono samo. Lama, to je lama. Ale potřebuji pivko. No, já už jo. Máš, chybí ti trochu život? Ne, já už mám žízeň. No kdyby ti, jo, takhle, ty už máš žízeň, tak jo. Já nemám pivko, kde seš? No, za řekou, protože já jsem se tam musel znovu zavázat nohu. Ježišmarja, tady jsem. Za tebou. Aha, ty nemáš pivo? Nemám, ho. Co dáš? Nic ti nedám, poděkuju. Já, ty máš dvě, aby si neřekl. Ani nepoděkuju. A máš to. A mě to u tebe nepřekvapuje. Máš za to, že mě vydíráš. Ty jsi takový, to říct, untrvastroman, takže u tebe je to normální. Právě teď jsem untrvastroman, koukej, hele. Hele, teď jsem untrvastroman. Utop se! Dobře, jo, s motorovkou. No. Náhodou jsem vydržel pod vodou 5 minut, než mě vytahli. Jo. Já si to nabiju. Už tam budem. Už tam budem. Já, už mi to připadá hrozně dlouhý, fakt jsme šli tak daleko. Oslíku, no jistě. Jo. Tak příště na druhou stranu, ne? Ne, příště budeme nahoru.
To nebe. Ne, příště už bychom mohli stavět. No, tak bychom mohli jako začít už pomalu. Se stačí kouknu do zrcadla, ale už jsme doma. A můžu stavět hned. Hele, já tady mám ty zabugované stromy, já celou dobu jsem je neměl. Tam za kopcem už je náš barák, že jo? Tak to je určitě jenom nějakých biomech, jako jenom nějaká odrůda stromu je taková zabugovaná. Ty vajdarné, když my běžíme do baráku, no to je úplně jedno. Ale když dohodit, já tam mám postavu. No, to je pravda, no. Už tam budem. Co ten kmen, ale... Co v něm je? Ha? Nevím. Jídlo, mě si ho. Ty jsi to fakt slovin dal? No. Ty jsi to rozřezal? To je debil. To je podvod, to není debil. Já chci být doma. Já taky, už mi to nebaví, že to je dlouhá ta cesta. Takový samý výlet, jo. Hele, já si vypnu tu motorovku, mě vadí to vrčení. Jo, a je další, že tě to napadlo. Tak toho. Náhodou jsem střílil do masa. Dobře. Nebo spíš do sračky. Likele. Já jsem střílil do zombíka. Já ti to video označím. Do zombíka jsem střílel, klidně ho označ. Jako vulgaritu. Označ ho lajkem. Co to je like? To je takový ten pětipalec nahoru. Je pětipalec, aha. Ale to není možný, tady už ten barák někde musí být. No někde tam je, no. Já nevím, co bylo Lukáš přestěhoval. Dobře, nevíš, tady, tady přestaly stromy, takže jasný, že už jsme blízko. Jo, už jsme doma. Já už vidím náš dům. Schořel náš dům, na mě hodějí psů, má tělo. Pět sáhů pod zem za hrabou. Jsou se kabáti, víš? Ano. Tak vylez svý skříně, jo? Jaký skříně? Co? Tak asi, že jsou to kabáti. Jo. Ty už jelez dveře, jo. Ty vole, to je věď. Te pak máme ty náhradní, co někde u těch nábojů dole, že jo? Tady, ne. Čeho náhradní? Máme ty motory a tuhle ty kravinky. Ale já všechno dám nahoře. Já z toho se vyhážu za kameru a tak si nebudu se jo, samozřejmě. Tak jo, dámy a pánové, my jsme na konci dalšího videa, my vám děkujeme za shlednutí. Doufáme, že jste se bavili a... Nechtěl bych skákat do řeči Mikeovi, takže ahoj. Ne, tak mluv Mikeovi, sorry. Tak čau. Čau. Dar.